No, čau, dneska jsem tady přijel do bikeparku Kosmonosích, můj lokální bikepark a ukážu vám tady všechny traily, tak jdeme na to. Tak a poslední trail tady je Slopestalka, ta je taková už trochu větší, jak můžete vidět. Tady jsou velký skoky, největší je ten 11 metrách, tu větší lenu ještě nemám moc nalítanou, ale tady ta menší půjde. No, tak se vidíme tam. No tak teď tady Slopestalka, jediná černá trať, jdu na tu menší verzi.